Ačko, vole. Protože to je Barzabal, u něho nikdy nevíš, kámo. Dej mu. Windows on B. To se nejde tomu nesmát, když ho sleduju, vole. Vámerem, ach jo. Kámo, já jsem si říkal, já jsem, a proč má fucking, ty vole, takovou kombinaci, to hej, to vypadá tak hrozně. A nemá na ničem scope, co to kurva je. Kámo, on hraje jak v CS-ku. Barzabal second, second meet, bitch, jo jedna, pal. Thank you.